Jak jsme se dostali odsud až sem? Zdar lidi, tady Libor Zekovejko. Elektrické koloběžky jsou novým fenoménem a velice rychle nabírají na své popularitě. Je to jako droga. Jakmile ji někdo zkusí, tak se k němu velice rychle upoutá a je velice těžké s ní přestat. Jak je to vůbec s jejich původem? Jsou opravdu světovou novinkou? Anebo je jejich existence starší více než 100 let? Budete se tomu divit, ale opravdu se existence motorových koloběžek datuje až do roku 1913. Tehdy se tomuto vynálezu říkalo autoped a stojí za ním Arthur Hugo Cecil Gibson. Takže teď znáte opravdového otce všech elektrických koloběžek. Gibson byl velice všímavý muž a viděl v koloběžkách velký potenciál. Jednoho dne dostal geniální nápad, a to koloběžky zmotorizovat. První verze autopedu byla na 155 kubických centimetrech spalovací motoru a později odkoupila práva na design společnost Eveready, tehdejší výrobce baterií, která vytvořila první elektrickou verzi. K té bohužel nejsou dochované žádné fotografie, ale popravdě se tomu vůbec nedivím, protože z tehdejší technologií baterií ta koloběžka měla dojezd tak maximálně 10 km. Zatímco její benzínová verze měla dojezd až 120 mil, což je asi 200 km. Koloběžky na benzínový motor byly velice oblíbené v 80. letech minulého století. Jejich výhoda je, že je nabijete dolitím benzínu do nádrže. Ale jejich nevýhody jsou, že řvou jako zběsilá sekačka a vůbec, ale vůbec nejedou. Jsou těžké a smrdí. Ve srovnání s dnešními koloběžkami, které mají extrémně výkonné motory v obou kolech a litiové baterie s dojezdem i přes 100 km, je to opravdu vtipné srovnání. Sám si pamatuji, jak jsem asi ve svých 15 letech jel poprvé na první motorové koloběžce. Ale můj opravdový převrat přišel až v roce 2018, když jsem si pořídil svoji první elektrickou koloběžku. Ale teď zpátky do historie. První benzínovou verzi elektrické koloběžky začala používat New Yorkská pošta, a to v roce 1916 pro rozvoz poštovních zásilek. Takže pokud patříte k těm, co rozváží dnes na elektrických koloběžkách Bolt Food, Volt Food a podobně, tak jak vidíte, nejste žádní průkopníci, jak jste si mysleli. Samozřejmě to nehaním, je to geniální způsob při výdělku, ale o tom si řekneme více v jiném videu. Na této fotografii z novin je známá americká pilotka Amelia Earhart, která používala autoped v roce 1930. U fotky je její citace. In the near future, we are told no one will walk at all. Což česky znamená, bylo nám řečeno, že v blízké budoucnosti, v roce 1930, nikdo z nás nebude muset vůbec chodit. Což se tehdy vůbec nesplnilo, ale myslím si, že v 21. století je to vysoce pravděpodobné. Pokud jste vydrželi u tohoto videa až doteď, tak budu velice rád, když mi dáte odběr a like a nezapomeňte rozkliknout i zvoneček. Pokaždé, když vydám video, tak vám přijde upozornění. Mám již přes 1113 úžasných odběratelů a velice si vás vážím. Více jak 3/4 lidí, co sledují tento kanál, vůbec nedali odběr. I will find you. Pokud ho teď dáte, and I will... tak mě tím nejvíc podpoříte pro budoucí tvorbu. Již tehdy byly koloběžky složitelné a mobilní. Jezdilo na nich opravdu hodně lidí. Přes vojáky, podnikatele, pošťáky, ale například i jeptišky. Jeptišky. Gibson viděl v těchto strojích opravdu budoucnost, která se dnes pomalu plní, ale předběhl svoji dobu o více jak 100 let. První produkčně vyráběná koloběžka autoped se tehdy prodávala za $100, což je dnes... The prophecy is true. $2720.
A v českých korunách je to přes 64 tisíc korun. Za to si dnes můžete koupit třeba Dualtron Victor Luxury. A pokud napíšete do poznámky při nákupu koloběžky u nás ještě heslo tajné, historie elektrických koloběžek, tak budeme vědět, že jste se dívali na tohle video a dostanete ještě 1000 korun kredit na útratu jakéhokoliv příslušenství u nás. Posuneme se trochu dále do roku 1980, kdy byly in motorové koloběžky, smrdící motorové koloběžky. Říkalo se jim tehdy GoPedy. Vznik tady těchto motorových koloběžek je výsledkem neustále se zrychlujícího života lidí. Lidé tehdy vytvářeli stále nové druhy dopravních prostředků, aby se urychlilo přesunování z místa A do místa B. GoPedů bylo vyrobeno stovky druhů, různých velikostí, ale různých výkonů. Od malých koleček se slaboučkým motorem až po modely s raketovým pohonem na závodních slick pneumatikách. Tohle byl první impuls, kdy se elektrické koloběžky opravdu rozšířily a čekali už jen na poslední zásadní technologii, která je posunena na úplně jiný level. Tu přinesl John Gutenberg, nebo Gudenok, nevím, jak se to čte, Gudenok. Vynálezce litiové baterie. Jejich vývoj trval od roku 1970 a až v roce 1980 se udělal větší průlom v jejich vývoji a tehdy se ukázalo, čeho jsou tyto baterie schopné a že se bude jednat o opravdovou technologii budoucnosti. Uteklo přes 40 let a litiové baterie jsou dnes úplně ve všem. V mobilech, v počítačích, v hodinkách, v elektrických autech, v elektrických koloběžkách, elektrických kolech, úplně všude. Co se týče elektrických koloběžek, tak ty se dočkaly svých litiových baterií až v roce 2009. První společnost, která začala vyrábět elektrické koloběžky s litiovou baterií, byla společnost MyWay, která se později přejmenovala na Inokin. Největší zlom, dle mého názoru, přišel ale až v roce 2014, kdy vyrobila první elektrickou koloběžku společnost Mini Motors. Ti tehdy začali vyrábět svoji první sérii elektrických koloběžek, a to Speedway. Tyto elektrické koloběžky měly opravdu extrémní úspěch a Mini Motors se rozhodli opravdu šlápnout na plyn a vytvořili dnes jednu z nejlepších značek elektrických koloběžek, a to Dualtron. Já jsem první Dualtron viděl na své vlastní oči až v roce 2017, když jsem byl tehdy v Číně. A dokonce jsem vyhrabal i fotku. Kvůli extrémnímu úspěchu Mini Motors se do této branže elektrických koloběžek začaly pouštět stovky dalších výrobců. Nejznámější z nich jsou třeba společnost Zero, Kabo, čínské Laotie, Xiaomi, všechno možné. Díky neustále se zvyšující poptávce logicky roste i jejich nabídka. A výrobci se dnes předhánějí, kdo vyrobí lepší, rychlejší, stylovější elektrickou koloběžku. Zaujala mě například novinka z Jižní Koreji, která se jmenuje Slug 930R. Dualtron Thunder 2, i přesto, že to je teďka moje nejoblíbenější koloběžka, mi už opravdu nedá ten pocit spokojenosti, adrenalinu jako dříve. A tahle koloběžka, Slug 930R, dokáže díky výkonu 33 kW maximální rychlost až 145 km v hodině. To je úplně šílený. Kdybyste si na tuhle elektrickou koloběžku brousili zuby, její cena se bude pohybovat kolem 200 000 korun, ale můžete mi napsat, pokud o ní budete mít opravdu zájem, tak budu sem schopný pár kusů dostat začátkem příštího roku. Toť byl průlet historie elektrických koloběžek. Je velice zajímavé, jak jsme se dostali z tohohle až sem. A věřím tomu, že se elektrické koloběžky budou dále a dále vyvíjet. A s příchodem nových baterií, jako jsou třeba solid state baterie, na kterých teďka pracují největší společnosti na světě, se tady tyhle stroje budou více a více vylepšovat. Pokud se vám líbilo tohle video, můžete se podívat na moje předchozí povídací, které bylo o problematice elektrických koloběžek a jestli jsou opravdu budoucností mikrodopravy nebo ne. To bude pro dnešek vše a za Ecovehicle Libor. Zdar.